Vítejte u vašeho videa, ve kterém se podíváme na tyto karty Bicycle Stargazer 202. Jedná se o další přírůstek do rodiny balíčků Stargazer. Tyto balíčky se vždycky inspirují vesmírem, pokaždé něčím jiným, a v tomto případě, v případě balíčku Stargazer 202, se tyto karty inspirovaly černou dírou. Takže snímek černé díry máme jednak zde na krabičce, no a samozřejmě také tento snímek najdeme na kartách samotných. Snímek byl pořízený Hubbleovým teleskopem, no a vidíme, že se jedná o velmi kvalitní snímek, že se ho velmi kvalitně podařilo dostat na karty samotné. Nemáme zde žádný rámeček, takže karty vypadají dobře při rozprostřeních. No a to rozprostření vypadá jinak z každé strany. Pokud jste kouzelníci, tak můžete využít i toho, že pokud si divák vybere nějakou tu kartu, takže v tomto případě třeba 10 károvou, no a pokud tuto kartu divák vrátí do balíčku otočenou, takže třeba takto, tak vy jako kouzelníci i po zamíchání balíčku jste schopni tuto kartu v těchto zamíchaných kartách velmi snadno najít, takže tady ji máme třeba v tomto případě. Takže toto je taková, řekl bych, bonusová vlastnost tohoto balíčku, jinak samozřejmě hlavní důraz je kladený právě na tento vesmírný motiv a tento snímek černé díry. Takže dneska se podíváme na karty blíže, no a jako vždycky tento balíček najdete na našem e-shopu magicword.cz. Já odkaz na tento balíček dám, když tak, hnedka dolů do popisku videa. Začneme ale u krabičky, ta je provedena v tomto jednotném oranžovém stylu, ostatně tento snímek je do oranžova, takže tomu se přizpůsobilo všechno ostatní. Máme zde velký nápis Bicycle, máme zde také název balíčku Stargazer, no a konkrétní balíček, respektive očíslování, máme zde, takže Stargazer 202. Vidíme, že i příjemně oranžová je i tato folie, která se nám krásně blíží při různých úhlech dopadu světla. Karty mají air cushion finish a byly vyrobené v USA, no a na zadní straně máme konkrétní snímek černé mlhoviny, a jak se můžeme dozvědět zde, tak tento snímek byl pořízený v únoru roku 2022 Hubbleovým teleskopem. Ze spodu nějaké ty výrobní informace, jako vždycky, no a teďka už si myslím, že si můžeme tuto krabičku otevřít a podívat se na karty, které jsou uvnitř. Uvnitř najdeme tuto reklamní kartu od společnosti Bicycle společně s další kartou navíc, kterou je oboustranná karta. Takže tato karta rozhodně se hodí pro provedení celé řady různých karetních triků. Dále pak zde máme dvojici žolíku. Pokud znáte žolíka z klasického balíčku Bicycle, tak tam jede král na kole a právě toto je jeho hlava. Tady v tomto případě takto levituje ve vesmíru a na pozadí má tuto, až řekl bych, neonově svítící barvu, kde to vypadá skutečně velmi dobře. Na pozadí máme vesmírné nebe s hvězdami, že nám je to působí opravdu velmi zajímavým a dobrým dojmem. Pojďme se podívat na další karty. Samozřejmě všechny karty mají na svém podkladě vesmírný motiv, takže tady máme tyto hvězdičky, které máme na pozadí každé z karet, no a potom 4S, opět zde máme tento neonový motiv, který nám zvýrazňuje jednotlivé zvětšené symboly. Takže to vypadá opravdu velmi, velmi pěkně, velmi se mi to líbí. Takže tato je 4S. No a zde potom máme také karty obrázkové. I na těch máme tento svítící, jakoby svítící neonový motiv, který zvýrazňuje karty samotné. Takže zde uprostřed každé z těchto karet máme takovýto neonově zářící kruh, řekl bych, který se nám takto ztrácí směrem k okrajům karty. Takže uprostřed je to více zářivé a potom se na to postupně vytrácí. Vypadá to velmi pěkně. No a jinak karty samotné vidíme, že se drží takových zajetých standardů, i když samozřejmě ten design je poupravený tak, aby se dělal pro tento balíček. Červené karty jsou trošičku do oranžova, no a černé karty mají takovýto zlatavý barevný nádech, takže to se velmi pěkně hodí právě k těmto vesmírným kartám. Takže obrázky a karty za mě velmi povedené, zároveň jsou netradiční, zároveň jsou tradiční, takže pěkné provedení. No a to stejné bych de facto mohl říci i o kartách číselných, takže tady to opravdu
velmi dobře působí ta barevná kombinace, protože je to skutečně velmi výrazné. Máme černý podklad a velmi výrazný potisk karet samotných, takže toto by byly karty číselné. No a celou zadní stranu nám pokrývá snímek černé díry. Vidíme, že černá díra rozhodně černá není. Líbí se mi ten tisk, není to nic zašedlého, je to velmi dobře vytištěné, je to pěkně všechno zřetelné. Já jenom trošičku možná projdu to, co jsem říkal na začátku ohledně použití pro karetní triky. Takže my zde máme balíček, který je seřazený jedním směrem. No a my pokud dáme divákovi na výběr kartu a vrátíme ji do balíčku otočenou oproti zbytku karet, tak díky tomu, že karty nevypadají stejně s obou stran, tak my hnedka na první pohled vidíme, že tato karta je jiná a v tomto případě by to byla diváková karta. Takže my můžeme klidně takto vzít karty, můžeme karty spouštět, řekneme divákovi, aby nás zastavil třeba zde, kartu můžeme povysunout takto a nyní takto otočíme, ukážeme divákovi, řekneme, aby si kartu zapamatoval, je to čtyřka kárová, kartu vrátíme zpátky někam do balíčku, no a balíček klidně můžeme zamíchat, karty může klidně i divák třeba sejmout, asi bych mu nedával úplně karty na zamíchání, on je může třeba upustit na zem, nebo je zamíchat nějakým způsobem, který by nám toto zkrátka narušil, a nyní i po zamíchání, tak my na první pohled vidíme, že tato karta zkrátka dobře trošičku vyčnívá, vypadá jinak. Takže to se dá použít pro různé karetní triky. A tady je diváková karta čtyřka kárová. Takže toto jsou karty Stargazer 202. Takže myslím si, že to je velmi pěkný přírůstek právě do této rodiny karet Stargazer. Klidně mi dejte vědět do komentáře pod videem, jak se tento balíček líbí vám. No a my se společně uvidíme zase někdy příště.